já jsem z pozvání do show Jana Karauze měla hroznou radost, protože jsem si říkala, že už mě docela dlouho nepozval. A když jsem tady byla naposled, tak byla strašná sranda a já jsem se to fakt užila. Takže jsem z toho měla radost. No, vzhledem k tomu, že jsme dělali přípravný rozhovor, tak trošku představu mám. Ale já myslím, že Honza zase překvapí. Takže vlastně jako představu mám, ale myslím si, že se stejně netrefím. Honzo, bych se určitě zeptala na to, proč nechce doma s Ivankou vařit. Já jsem to Ivance už říkala, dokonce jsem Ivance i posílala nějaký recept, takže bych se jich zeptala. Ale já to samozřejmě jako na jednu stranu chápu, protože pro někoho to může být ztráta času. Mě to strašně baví, já k tomu mám obrovský vztah, takže asi bych se ho zeptala na to. A to zeptal bych se ho na jeho dětství, protože já mám strašně ráda jeho povídání, protože to je neuvěřitelně vtipný, takže já bych se určitě zeptala na nějaký detaily z dětství. Nemám trému, nemám, měla jsem ji, když jsem tady byla, já myslím, že jsem tady byla u Honzy už dvakrát. A to jsem jí teda měla, ale strašnou. Mě bylo úplně špatně a teď nemám žádnou. Takže možná o to bude horší.